kdo bude arcibiskup v této golfové mapě, která je hard. OK, je to jedna jamka, hoši. Je to jedna jamka. Počkej, to je celý kurz je jenom jedna jamka. Přesně tak. Par je 30. Mhm, tak skvělý. Par je 30. Hodně štěstí vám přeji. Ahoj, Honzo. Ahoj. Štěstí, zdraví, vinčujem vám. OK. Štěstí, zdraví, jo, aha. Tady si máš, že se vypinknou dozadu, co? No, dlouhá léta. Tak to bylo víc, než jsem myslel. Daleka. Ale pár 30 je v klidu. Pár 30 je v klidu. No. Mhm. Jo, tak takhle. Jo, takže musíš do strany tak, jak jsem šel já. Já jsem si říkal, že půjdu do strany a pak jsem si řekl, tyva, možná to bude fakt nahoru. Jo, nechal jsem mi kontakt, aby to bylo jako zajímavější. Já jsem tady nahoře. No tak... Stůj. Tak. Ne. Yes. Ne, tam je fukár. Já jsem spadl zase. Počkej, jsi se tam dostal a pak... Jo, tam je fukár. Ne, já jsem zase dole... Jo. Ano. To už jedu za tebou, nebo... No pojeď. Koldo, nemluvíš do mikrofonu, podle mě. Pojď. Pojď. Yes. Jsem tam, kde bych měl být. To je dobrá zpráva. Haló? Kam jsi to dostal, Tomáši? No, já tady jedu nahoru, ale myslel jsem si, že mě ta voda vyveze a nevyvezla. Jo? Jak jsi se dostal jako nahoru? No. No. Ne! Kámo. Začátek. Ty když to tam trefíš špatně, tak ti to pošle zase zpátky. Jo. Úplně, jako na start. Mhm. Mhm. Kam vede ten portál? Kolik už máte pokusů? 24. Ty už máš 24 pokusů. No, a kde jsem? A kde seš ty? U? No, dobrý. Tak, a teď se musíme dostat sem. A teď dáme třeba 3 a... 32. Kde no. jste? Jo, vy to jste je ono. Tamhle. To je počkej, ono. Vy jste teprve tady dole? Dobrý. Ne! Jo, dobrý. Ježiši! Dobrý, stůj. Počkejte na srovnej mě. Srovnej se doleva. Jdi doleva. Já jsem byl dobře, akorát mě tady to trefilo. Jo. A teď musíš, ta horní voda už tě nabere. Musíš se trefit. No, to bylo málo. Hej, tohle mě fakt nebaví. Ne, ne! Jo, dobrý. Šel jsem na trávník. Mě to totiž předtím strefilo skrz ten funnel a já jsem to dal prostě jo. Napřímo. Dej klidně víc, jakoby ta horní voda už tě nabere. No. Yes. Dobrý, jo. Jsem tady. Tam. Tak, a vidíš tam toho štíra? Jo. Na tom rohu, tak toho musíš trefit, jinak tě to schodí. Když dáš malou, jdeš do portálu, to nedělej. Když dáš velkou, tak přestřelíš, ale spadneš na trávu. Teoreticky. Jo. Tak, a teď normálně jdi do toho, ono ti to zastaví. Jenom potřebuji do jamky. Ale jo, musíš se začít snažit, jestli chceš být arcibiskup golfu. Pojď. Kámo, já se snažím celou dobu, ale tohle kámo, je prostě fakt idiotská jamka, jako. No není to zadarmo. Srovnej se nalevo, trošku. Okay. Jako před ten skokánek, kámo, ale dolevo. Kámo, tohle fakt není ještě, možný. Ještě. Jo. Já dávám tak, furt stejnou střelu, kámo, ne, a po každý mě to vystřelí úplně jinak. A nesnaž se vůbec trefit to prkno okay. A střel přímo do té palisády na tu věž, aby si spadl do té věže přímo. Počkej, jako myslíš ty logy? Skipni ty prkna, ale... co jsou uprostřed s tím terčem. Počkej, holo, teď musíš se s tím nějak pobojovat, potřebuji teď kouček od Tomáše, vydrž. Jdi normálně, vykašli se na tu cestu, co je tam před tebou a skoč přímo do té věže na ty klády. Jo, no to jsem chtěl udělat. Jo, jako... No. Jo, no tak to jsem chtěl. A kolik třeba? 3,5? No, jo, něco takovýho. Ha. No. Ne! Jo, dobrý. Ty kráso. Tak 3,5 bylo možná moc. Dobrý. Já musím asi víc doleva, aby mě to neodrazilo, protože mě odráží ta jedna... Jo, ty trefuješ tu kládu, no jasně, určitě. Dobrý? Jo, dobrý. A teď když půjdeš rovně, tak ti to zasekne, musíš doprava. Musíš jako do odrazit. Portálu? No, když půjdeš přímo do portálu, tak to nedáš, musíš se odrazit o tu stěnu vpravo. Že proč bych to nedal přímo neviditelná textura. Cože? No, když teď třískneš dopředu, tak tě to zastaví. Kámo! Ne? Aha, to... tak já jsem asi trefil nějakou texturu, vole. Dobrý, jsem v portálu. Tak jo, a tady je to... Tady počkej, je to... počkej, pojďme se freakemem podívat na Oldu. Pojďme se podívat na jeho trpení. Kde seš? Na začátku. Tedy třeba no. 3,2 Oldo, ale srovnej se víc no. Doprava. Šoupni se doprava, ať tam máš větší prostor na to, aby si prošel. Jenom maličko, ťukni se doprava málo. To bylo moc, to nebylo málo. Tak teď si ťukni maličko doleva, ale míň málo, než si dal teď. No,
No. Seš tam? Seš tam. A co teď? Tady se srovnej, aby si byl rovně přímo proti té vodě. Tak. A nespíš tam trefit ten policajt. No. No, kámena policajt. A málo. A jedeš na začátek, podle mě. A jedeš na začátek. Jedeš úplně na začátek. Kámo. Ajajaj. Ne. No nic, Oldo, hele, teď už víš jak na to, my jdeme pokračovat ve videu, až se dostaneš za náma, dej vědět, já jedu. Kámo, tohle je fakt nefér, tohle je fakt na hovno, takhle jak vás mám porazit do prdele. No musíš být, ne. Počkat, cože? Ne. Jo, a já musím ne. Dát větší, dobrý, já musím dobrý. Dát větší mnohem. Tak jo. Počkej, teď kde seš? No, teď jdu skákat k těm minám. Tak vydrž, tady jsou bomby a ty mě odpálíš. Tak vydrž chvíli, já vyskočím. Nesměj se, kámo. Honzo, kdo tě veze domů? Ne, to bylo málo furt. Počkej, jetpack jo, tak pojď. Tak ještě větší, dej velkou, fakt. Ne! Kámo, mě praskne cévka normálně. Pak budu lobotom úplnej, vole. Co to má být za hru tohle, vole? Ne, žádný sprostý mluvení. To je křesťanský kanál. Poprosím, jo? Jo, my tady hrajeme s Ježíšem, vole. Kámo, aby mě upálili, kámo, nebo pověsili, vole, na kříž, protože tohle je vodo zhorší, než by pověšený na kříži, vole. Jo. Wow. Dobrý. Dobrý, hele, já už jsem se dostal asi, tady je jamka Tomáši, akorát teda absolutně nevím. Jo, my se budeme muset trefit do té vlnky. No jasně, teď jsem že tam jo. Skoro byl, no. Hele, dobrý, jsem zpátky. Hoši, jsem zpátky. Dobrý. Nice. Ty vole, tak já už tam byl. Jakože v té jámě? Ne, už jsem byl na tom ostrůvku, tak ještě jednou. Pojď. Teď? Yes. Ne, to je zas málo. Dobrý, já tam jsem. Krása. Tak pojď. Věříme ti, Oldo. Jsem tam, co teď? No teď to jenom musíš dokázat prostě. Ale kam mám je? Teď tady je nějaký ten? Počkej, nějaká červená věc? Jo, tu musíš přejet ten portál, jinak ti to hodí zpátky. A kam ho mám přejet? Musíš, v té zatáčce je takovej štír, toho musíš 59. No, tak myslím, že jestli to teď neposeru. Jo, ty máš 46, no tak to kámo. Počkej, vydrž mi to. My jenom dojedeme finální jamku a hned tě navedeme, Oldo. Dobrý. Kámo, Olda je prostě jak pětiletý dítě, který musíš vést za ruku a potřebuje pozornost teď. Yes! Jo! 28, nice. No, což tam a teď tam k těm kládám. K těm kládám přímo. Třeba 3,5 ke kládám, 3,2 ke kládám. Víš, 3 to bylo, no. Many months later. Já vůbec nepotřeboval asistenci. Ty jsi tady po nás celou dobu řval, jak kdybys prostě nedokázal střelit. Až mu z toho přeskakuje hlas, Až mi z toho přeskakuje hlas. To je třeba 1,4. No. Ne, jsem tam. To je ono. Já mám 81 šťouchů. Tak jsem ukázal, kde je předseda golfu, pánové. A jdeme si dát druhou mapu. Dneska vám ukážu, jaký sluchátka používám ke svému PlayStationu. Jsou to tyhle SteelSeries Arctis Nova 7P. Bílý sluchátka, výjížděcí mikrofon s technologií Clearcast generace 2, což znamená, že pokud kolem vás je nějaký hluk, tak vaši spoluhráči o tom nebudou vědět. Dej se napojit přes Bluetooth, přes Wi-Fi, podporují duální audio, takže můžete mít napojený jak PlayStationu, tak třeba k telefonu, kde si mezi tím budete volat s kámošema. Pokud by se vám ale nelíbily bílý, tak samozřejmě tady jsou ještě Arctis Nova 7X Wireless, který jsou v podstatě identický, jenom jsou v černé verzi, jsou udělaný jako Xboxový, ale fungovat budou vzájemně, samozřejmě, normálně. Ale pojďme se vrátit k PlayStationu. Mám tady svůj kontroler, na kterém mám Control Freaks gripy. Funguje to tak, že pokud máte dlouhý prsty, anebo se vám prostě jenom klouže ovladač, tak Control Freaks nabízí tyhle věci, co si můžete přidělat, ať už potřebujete zlepšit aim, nebo jenom nechcete, aby se vám prostě jako klouzal bok ovladače. Pokud by vás zajímalo víc, jděte dole do popisu videa, všechno tam najdete. Všechno by mělo být celkem složitý. Jako nemusí být hodně, ale celkem. Řekl bych, že to je bait, jo, ale... Ne, tak ten LED klouže, ale až moc. Hole in one. Mně se hodně sklouznul ten LED, ale teď už to bude na hole in two, no, prostě asi. Jako je to, tohle je
samotného mě to překvapilo, že jsem dal hole in one, protože ta jamka není jakoby kleslá. Takže ty, když dáš prostě jako perfektní, tak, tak jakoby nice. Spadneš. Ale mě odrazil teď, tady bude zase kontakt. Ona bude hole in four. Ne, na tři to dá, na tři to dá. Tak sásky? Sásky? Já ne, že bych ti chtěl jakoby křivdit, Oldo, jo? Dej fakt mnohem menší, než by si smyslel. Ale tak takhle, to, když to uradíš prostě takovýhle jako vzácný rady. Asi vím, že jsem na ledu, ne? Ví, jak se hraje golf na ledu, Tomáši, proč uradíš, ne? Kolikrát ty jsi hrál golf na ledu, Oldo, to hraje každý víkend. Ty jsi nikdy nehrál curling? No, já jsem, kámo, hrál právě curling, vole. Jsme právě curling hráli, vole. Ty jsi nikdy nehrál curling, mi chceš říct. No, ale očividně vidím, že mi to jde. Stůj. Aha, stůj, tak to jsem byl asi moc rychlej. Kamo, se zbláznil, yes. Honzo, ne? Yes. Fakt dík, Honzo. A co jsem ti udělal? Jsi mě odstrčil a spadnul jsem na začátek. Ani, ty kráso, kámo, tak tahle ta jáma je hnusná. Tak ta je lahodná, vole. No. Ty kráso, tak kámo, kdo udělal tuhle tu jámu, kdo? Kámo, já jsem byl tak těsně. Já jsem byl na začátku úplně bombově. Teď jsem byl už nad tou jamkou, vole, já jsem yes, sklouznul dolů. Jsem tam na 8, no to jo, ale to právě je v pohodě, když seš nad tou jamkou, tam to začíná být blbý až u ní. Panové, do ale máte 20 vteřin. No to už nestihnem. Máte 15 vteřin. No tady je problém, jak klouže ten led, jo? No nebo já výhoda. Já se zastavím, vole, tak jako ne. Já beru klouzání jako výhodu. Všude. V autě. V golfu. V posteli. Čum, já bych teď se tam zastavil, já už to nedám. No. Já už nemám čas. No. Ty vole, no na to 14, zrovna jsem se tam 14, zastavil, no. Kámo. Tak tohle byl první. Tak jako uvidíme, jakým způsobem to arcibiskupství teď bude fungovat. No to hele, jakoby tady se toho ještě může hodně stát. No to může, to je pravda. Nebudu říkat hop, dokud jsem nehopsnul. Tak, přesně. Tak to má bejt. Kámo, to se fakt nepříjemně kámo, kouže, to než ale. Se zastaví, to je den, ty vole, fakt. Den a noc. Ne! Ale ty jsi tam zastavil, to je dobrý. Já jo. Já jdu do brány, vole. Ha! Nice! 4. Naschledanou, vole. Ne do prčic! Tam jsou ještě výjížděcí ledový... Výjížděcí ty, no. A pindouři. Pak ale kolem brankáře ještě. Mhm. Bej tebou, tak si dám radši menší, jo, ale... Vím, že se snažíš dohnat ty 4 šťouchy. Tak to já nepotřebuju, že jo, ale... Mě spíš stresuje těch 30 vteřin. Čum, teď se netrefíš a pak už to nestihneš. Do prdele! Čum, a pak ti dojde čas! Ne! Jsem tam, ty nice. Kráso. Kámo, tohle je fakt... No, ale čum, ty jsi, já jsem byl o 6 od tebe a jo. Ty jsi o 5, takže no, jsme kousek. No, jako jsme na začátku tady těch jamek, takže jako no. pořád jich máme jako 15 no, před a sebou. Za dva, a Olda je zase za 14 bodů. Kámo, co tohle je? Jako Olda arcivé nice. Voda dneska nebude. Nice. Olda arcivé voda dneska nebude. Ale já už jedno vítězství dneska mám, takže jako jsem v pohodě. Pak se uvidí. Je to reálně jamka, nebo je to skem? Jo, asi to je jamka. Kolik tady mám dát, když je tam ten led? Že co? Kolik tady dát, když je tam ten led? No to je právě ta otázka, na kterou ty musíš přijít, že jo? Ne, tak to bylo málo. To je ten fórek. Ne, tak aspoň holintu. No ale, no. Uvidíš, no. Ah, hezky, dva hezky. Když už nic. Tak co, Oldo? Oldo mi tady radí rady, kámo, no tak to dopadne špatně. Jak jako mu radí? Jo, rady je tady? Jo, rady přišel. Aha. Mě nikdo neradí, kámo. Takže Oldo dostává rady. Neradí mi, kámo. Oldo dostává rady. No, to přeskočil a teď to zase podskočil. Jako taktika dobrá, samozřejmě. Ale je vidět, že nejseš prostě předseda golfu, no, jako, jo, bohužel. Jde to cítit, no, jde to cítit. Co dobu radím Tomášovi? Kámo, proč to jdeš bokem, když tam už dávno mohl být, když bys šel správně? Tak on kdyby se na poprvé trefil bokem dobře, tak to je v pohodě.
Teď si myslím, že už se komitnul a chce to stihnout. No ale... Jo. Tak blbý, no. Kámo, ty dostaneš zase 14. Tak naschada, no. Ty dostaneš zase 14, prostě. Nedostanu, kámo. Teď to dám. Teď už ví kolik. Tak ne. Neví, ale... Tak kámo, 14. 14, no. 14. Kámo, ty si mohl mít prostě třeba 9. Ani ne, možná 8. 7. Je to s kem? Jako taky nad tím přemýšlím, jestli to je s kem. Nebo... Jedna vypadá jako mnohem jednodušeji, že jo? Tak... No, vypadá. Pan Čekáček, prostě počká, až to vyzkouším. Jo, no, je to s kem. Samozřejmě, že se zastavím, vole. Já jsem zkusil jamku, byl to s kem, takže jdu na jinou. Počkej, odsaď se nedá dostat. Ty jsi vzal taky s kem jamku? Ne, kámo, já jsem... Kámo, o co, že jsme měli jít do toho kyblíku? Ne, neměli, tam jsem zkoušel jít. No takže je to ta vzdálená. Tam ty jdu. No, a tam, kde jsem já? Ale já ji stejně nestihnu. Nedá dostat. Já už se z toho nedostanu. Ale já ji nestihnu toto. Do prčic. Ty tady musíš dát strašně malou. Třeba... Ty vole, takže všichni budeme mít 14? Asi jo. Teď leda? Ne. Kámo, no, já to nestihnu. Kámo, já se nemůžu, já jsem tady zaseklej. To nedám. Já jsem skončil. Tak RIP, no. Ne, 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 já jsem tak blízko, tak blízko, jsem do ne, tak blízko, kámo. To tam ty ale... krás, já jsem to třikrát trefil vedle. Tak dobrý, tak dobrý, tak dobrý, všechno v pořádku, kámo, 14, 14, 14. Teď jsem se mohl zachránit, teď. Prčic. Jako mohl jsi, no. Okej. Okay. No, teď která z toho je tady zase skem, vole. Tohle vypadá docela dobře. Jo, já už to vidím, kde... Tohle vypadá, že pod ní nic není. Takže jsem asi... Pan Čekáček, jo? Klasický. Ne, koukám se ve freakemu, vole, na vnitřky těch děr, která jo, z nich je polečná. Jo, se koukáš na vnitřky těch děr? Ano. Přesně tak. Tak to jo. Tak doufám, že jsi vybral tu správnou. Teď jedu do tý, která si myslím, že je správně a jsem v tý špatný, ne? Kámo, já jsem v tý špatný. A jaký jsi? Tak ještě, že jsem se podíval, vole. Ale ona je správná, jenom záleží, z jakého úhlu se na ní díváš, že jo? No. Ty vole, tak já si ještě prohlídnu a říkám si, tady tam, to vypadá, že tam pod tím něco je, tak to bude asi ta jamka, vole. Ale jako je to ne. Dobrá mapa, je to prostě... Když je to bílý, tak je to ta správná, jenom jsou, jakoby... Jsou tady prostat... jakoby kreativní fuck-upy, to se musí nechat. No. No, jsem zpátky už. Tak jo, tak uvidíme. Těšíme se na návrat krále. What the fuck? Aha. Jo, aha, to je rampa, jsem se koukal přesně, já jsem myslel, že to je průhledná textura. Aha. Jasně. Počkej, si jedu tam nebo ne? Jo, a já tady zase musím trefit díru, vole. Počkej, já kam jedu vůbec, ale... Tady dolů. Dobrý. Jo, to je random generátor tohle? Jo. No, ne jako generátor. Ty můžeš trefit tu trubku, kterou chceš, jakoby. Ale... Musíš to dobře vypočítat. Do prčic. Kam mám jít? Já trefuju jenom trubky, které chci. Hele. Kde je ta jamka? Jako... Je tohle... No možná to je jamka? To je asi jamka, Tomáši. Ne, co jsem to udělal? Co jsem to udělal? What the fuck? Do prčic. Kámo, já jsem byl nastal trošku jakoby svižnější čas na tady tu mapu. Já jsem se, kámo, chtěl srovnat a spadl jsem dolů. Tak. Mě to nějak nejde. Yes. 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 Tuk. 8. Tady zase není ta zakřivená prostě jáma. Tak pojď, Tomáši. No jo, seš tam. No počkej, ale aby se to stihlo zastavit, vole. Jo, se stihne. A Olda je na začátku. Tak lepší je 14, jako 10 jako, je dost. Já jsem na začátku. Ale je to lepší. Dal jsem poměrně těžkou mapu prostě, dal jsem jako musím to přiznat. To je mapa, která se nedá hrát reálně. Jako dá. Dá. Když seš, vole, arcibiskup golfu, to bys měl zvládnout. No, jako to jo, ale... Je tady nějaká zkratka? Jo, chápu. Nevím. Tak jo, takže tudy. Au.
Aj. Jo, já si chápu. Tady jsou prostě jakoby výmoly, kde to jenom jde. Jo, jo, ale to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Přijde ti. Ty vole, já jsem trošičku doleva. Málem jsem tam skočil. Proč to má takovou jakoby klesovou tendenci? Yes. Ne! Ne, já už vím. Tak teď, hoši. Teď se vracím zpátky na hrdu. Jo? Jo. Jseš tady, jo? Počkej, tady to nejde. Já nejde, musíš... no. Tady odsud. Do prčic, ty vole. 30 vteřin. Já a vím, to tam přesně... nedoskočíš. Já vím kam a jak, ale mám 30 vteřin. Tak, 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 jo, tak, aho, tak. Už jsem to dal. Ne, stoj, stoj. Jo. 16 vteřin, 16 vteřin. Uni. Jo. Jo. Yes. Jsem tam. Jo. Jo. Ne. Dobrý. Ty kráso. Dobrý. Tak tohle to byla harana. Ale má byla fejková, že jo? Já nevím, jestli byla fejková. Jo, jo, já jsem se koukal na začátku ve Freecamu, ta byla fejková, ta levá. Jo, jakože tam je díra z boku. Je tam díra a vyhodí tě to ven. No a není i na ty druhý, že to je jako ne, udělaný, jenom právě. Aby se zbullshitoval? Ne, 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 právě, že není. Já jsem šel, protože mě to tam jakoby svedlo. Jo, tak jsem prostě tak jakoby si ji vybral. Jo, tak já jsem věděl ze začátku s Freecamu, že to mám mít, ale nemohl jsem se tam trefit. Pojel jsem to tak, že budu mít nejvíc bodů. Pustý. Okej. Tohle to vypadá moc jednoduše, proč mám pocit, že to je bait? Jako, taky si říkám, že by to bylo moc lehký. Ne, to bylo málo. A, to bylo málo. To bylo moc. Dobrý. 4. Jseš tam, jo. Takže jaký, taky 4 to máš, co? Yeah. Oh. Co, 5? Oldo, tady to bys mohl dát, tady to bys mohl dát. Jakoby mohl, no. Yes. Nice. 5 no. Taky dobrý, lepší než 14. Ty dáš 1, třeba 4. Teď je daleko, to víc. Já bych dal 1, 4. Kolik jsi dal? Kolik jsi dal? Jsi nechal poradit, poradit do druhého určitě. Kámo, a to on se vypadá, že jako stihne tady ještě. Tady už je na Tinderu teď. Rady nad... Píše Vidrailovi na Tinderu. Odo. Ty kráso! Let's go! Já se jenom zkoušel. Jenom nás natahoval. Hele, jenom nás... 100 bodů, 100 bodů. Nice. To je dobrý, tak teď už to udrž, jo? Tak chceš půlce a máš 100, tak když dáš nakonec 200. Mhm. Kvělý. Mhm, tak skvělý, no. Aha, ještě, že tam, ještě, že to není schválně třeba udělaný, takže by to bylo zvedlý, nebo něco. Ty kráso, no tak. Ještě, že mi to dneska jde. Kamo, kdo to dělal? Satan. Hej, co to je, jak ses tam dostal do toho? Ze strany. Mě to odráží. Musíš ze strany, no. Jako jak ze strany? No, nesmíš tam najíždět rovně, musíš najít z úhlu. Kamo, ty sám, ty nevíš vůbec, jak jsi tam dostal. Vole, když jsem tě viděl a pak jsem střel z úhlu, ne, kamo, vole, ty... tak aby mě, když to vyskočí, vůbec... aby mě zasekla ta stěna zvednutá. A normálně jsem se o to zastavil. Vůbec nevíš. Vůbec. Ty vole, 30 vteřin, aha. Kde seš? Jo, aha, tak ty dostaneš DNF asi, co? Kolik máš? Ty vole. Dobrý. Takže já jsem se za to dostal a DNF. To nestihl. DNF, out of strokes, 14 prostě. Jo, ty tak to nestíháš, Tomáši, podle mě. No, i když bys to teď trefil. Ne! Když bys to trefil na první dobrou, Tomáši. Ne, to už nemůžu, teď mě to vyhodil ven. Ale to jo. Se nedá trefit dovnitř. Já, no, já kámo, nechápu, jak jsem Tomáš dostal, já jsem to zkoušel z úhlu, ze předu, prostě ze všech možných těch, silou, ty vole, pomalu. Tak tohle je hrozný, jak tady nejsou ty kraje, bočnice. Mně to prostě nejde. Strašný. Kdybychom měli víc času a strouku, jak jsem dostal. Jo, to jo, to by se tam dostal, ale tohle je šťavnatá mapa teda. Jo. Tak to vypadá skvěle, no. To je parádní. To už se nemůžu dočkat, ty vole. Taky ne, jsem úplně nenabažitelný. Nenabažitelný, dokonce. Až tak. Jo, ha, ono stačí, když tě to trošku vezme. Aha, dobrý. Albatros. 3 pod pár. Easy cheesy. Co když je to splácne? Se nestane nic?
Sundá tě to. A jdeš zpátky. No. Pánové, jsem tam. Kecej, nekecej. Na kolik, Honza? Na dva. Na dva. Na dva. Zkušeně. Sakra, sakra, jsem 9 pozadu, jako tady to nic neznamená samozřejmě. Ne, tady v té mapě. Na předchozí jamce jsem měl šanci to dohnat, bohužel mi došel čas. Ty krás, tak tohle to, kámo, když bys dal jako hole in one, tak bys byl prostě bys byl dobrý, arcivé bude. Voda. Ty vole. Jako zastavil jsem se docela. Piv paf. Piv paf. Oldo, tady nejde prostě jako by se vystroukovat, jenom bych to chtěl říct. A ona teď jenom, ale já chci. Neříkej mi, co mám dělat. Měl jsem nastavit na každou... Já jsem úplně viděl, jak to střel moc prostě. Opět mě to bolelo, úplně jsem říkal, tak toho vychýlí prostě totálně. To je stejný, jako když prostě jedeš s Renaultem Twingo 90 km/h po polní cestě prostě a víš, že přeskakuješ všechny nerovnosti kvůli jeho vynikajícímu podvozku. Možná si říkáte, co to je za přirovnání. Není to přirovnání, děláme to poměrně často. Tak tohle je totální fokus. Ono! Ty vole! Zobyťuk. No dobrý, ale zastavil jsem se, dobrý. Yes, na tři. To nemám rád, to mi většinou nejde. Tohle to jako... Já to většinou blbě spočítám, no. Tohle je moje neoblíbená aktivita, ty kráso, hustý. Kámo, oda mě vyťuk a pak krásně ty. Ne, asi prostě, back in the game. No to nevím, ale snažím se. Aha. Co to bylo? To bylo. Hele, aha. Přestaňte. Jo, to je ten výbuch toho koně, vole. Aha, jo. Co? Jasně, jo. Rozumím. Ne! To je strašný. Jeď. Dobrý. Jo, díky Oldo, teď jsi mě šoupnul. Jsem přesně potřeboval. Nice. Tak a teď která jamka je jamka, vole. Stop. Tady v tom je nějaký portál, vole. Jo, dobrý. WTF, co tady dělá ten... Proč tam je ten Worms? Nice. Nice nebo nice. Stoj. Která je to ta jamka? Jo. Vím která. Čum, jak se vyfinesí. WTF? Ty jsi viděl ten portál tam. Nevěděl, že jsem šarotý. Ale tak to nemusí nic znamenat, ne? A ty jsi tam neviděl ten portál. No viděl. No tak to je jasný, že tě to vrátí zpátky, vole. Máš se dívat ve freecamu, jako to dělám já, vole. No, tak prostě vezmu těch 14 a... Yes. Co se to stalo? Nevím, ale vrátilo mě to. Ne. Yes! Jak to? Ne! Jak to? Spravedlnost! Kámo, to tak ty máš cheaty. Spravedlnost existuje. Ty máš cheaty. Rady, až to budeš stíhat, ukaž tam, že má cheaty. Skill issue. Jaký cheaty, kámo, prostě nebuď špatnej, WTF? Nebuď špatnej, když jsem se tam dostal první na pět, vole, já ti dám nebuď špatnej, vole. Tohle je skvělý. Kámo, tak tohle je fakt hrozný. Tohle je úžasný, naprosto. Můžu prostě tady dobrovolně dostat jakože 14. Ty vole, já... kámo, já jsem byl tak dobře nastavený a odrazil mě ten donut, vole, nahoře. Stoj, neeeeee. Jsem byl taky dobře nastavený. To je přesně tam, kde je Honza, od tam teď se nejlíp dostaneš. Ty kráso! Nice. To jsem, kámo, teď jsi mi reálně pomohl, fakt jako. Stoj. Já si dám ještě kolečko. What the fuck, mě to odrazilo jako nahoru! Zrovna díru. Místo do strany. Jo. Tyve, nedá se to nějak přestřelit? Ty vole, tak mě Oda nepomohl, kámo. Já jsem si myslel, jak mě zachránil. Ale nepomohl. No, tak odsaď, kámo. Čum, teď zkus se trefit rovně, schválně. Odsaď. No. Jen tak z plezíru to dej. Jsem tam. Vždyť tě vidím na místě, co víš. Ne, nejsem, vždyť jsem byl nahoře. Aha, tak já tě vidím zabugovanýho. Tak něco, jo, tak... Jo! To už nestihne. No, tak se dáme všichni prostě tady jako dobrotu. Vynikají... To je hrozný. Dneska prostě jsme si dali... Ale já jsem se dostal tam za to. Bolest a utrpení mapu. Bolest a utrpení. Tam jsou dva donaty ještě ke všem. Jo, ale já už jsem byl u toho druhýho. Ale to jsi nebyl u toho třetího, vole.
Ale to nevadí! Okej. Okay. A teď kam, ty vole? Koukni se ve Freak Camu. A jo, to bych... Ve Freak Camu? Jo. Je to freaky. Kamo, kdo mě drbnul? Kamo, jak kdo mě drbnul? Já jsem měl napsat, že no, ty se spavnul přede mě, vole, když jsem to pustil. No a můžu ovlivnit jakoby takový tak věci? Jeď. Já jedu. Už jsi pryč? Jo, jsem dávno. Já tě vidím to jméno před sebou, no, vole. Ale to je buk. No, tak, ale já pak nevím, jestli tam seš nebo ne, no, že? No, yes. Já jsem se kvůli tobě jsem kvůli yes. Spavnul, Tomáši. Yes. Kam? Kam musím? 50 vteřin, vole. Skvěl. Jo. Pojď. Kam až to jedem? Pojď, ty vole, pojď, já jsem... Pojď, yes, na pět. Já byl u jamky dole. Já jsem byl u jamky. Na pět. Já jsem u Váš, kde seš? Já jdu přímo do A ty se seš cheatnout. Jo, takhle, no. 25 vteřin. No to je nepříjemný, jako... A když bys to šel normálně, tak to dáš úplně v klidu, ono to zase tak daleko není, jo, ale... A teď už je to takový jako sporný, teď musíš trefit správnou jako... ...džuru. No. 10 vteřin, kam, to bych musel. Ty vole. Tak teď to dám, teď to dám. Hole in one. No. A? Jo, to stínu, a? To stínu. A? Kamo, ty na poslední vteřinu jsi to stínu! Na poslední vteřinu! Kámo, tak to byla třeba desetina před koncem. Kámo, tak to extrémní kláč. Já taky. Oh. Jakže ne? Vždyť jsi byl od jámy asi tak pět šťouchů, Alno. Jo, no, jsi byl ještě úplně mimo, kámo. Já tam byl. Aha, tak jsem se přesně chtěl trefit, no. To je přesně ono. Ne, kámo, skoro hole in one do prčic. Ne, já jsem nevzal ten jetpack další. Ale to dáš i bez toho. Ne, to nedám. Tady mě to respadne. Ne! Skoro hole in one. Dobrý, tak na tři, no. Tf? Co znamená skoro hole in one, Oldo, když jsi na začátku? No, protože jsem už byl v jamce. Vol. Jeď! Musíš ale rovně. Ale... Kámo, 20krát ti říkám jeď a ty stojíš na místě jak mocas, tak já se říkám, ty vole, to je zase zabugovaný určitě. A narazím do něj, vole. Já to předtím úplně nějak vykompil. What the fuck? Mě odrazila ta stěna! No tohle je nepříjemnost, tohle se právě... Poslední šouk, respavni se, kámo, pojď. Ale já jsem teď nebo nikdy. Přímo nad jamkou. What the fuck, co to je? Teď Oldo, dělej! No, yeah! Já letím pryč! Yeah! Zatoč doleva! Do nekonečna a ještě zatoč. Dál. Jak můžu zatáčet? Nejde to! A tak to neřek. Pane, tohle je fakt brzý. Tohle to jakože, je mi to líto, ale, nebo jako není, ale... Ale já těch 200 nedám. Kamu, Olda 176. Čumu, prostě na začátku měl 4. To hraje po druhý nebo... Kdy to hraje doma, vole? Hrál jsem to jednou s Honzou. No dvakrát to hrál třeba, to nemůžeš počítat, jakože to hraje. Kam jedem, vůbec, what the fuck? Je arcivé voda. Kamo, co je tohle za jámu do prčic? Kde jsem teď? Kamo, já ani nevím, kam mám jít. Stůj! Kamo, to než se zastaví na tom ledě. Kamo, tady furt něco bouchá. Stůj! To vůbec. Pojď, stůj! Teď jsem kde? Ne, odsaď se nevrátím. Ne, to bylo moc. Jo, aha. Bylo moc. Kámo, tak tady dostanu 14. Ne, teď jsem dal málo. A zase budu klouzat. No, tak jsem to zkusil. Dobrý, dost! Tak já jsem nevěděl, že tam není platforma, vole. Já byl někde v Google úplně. Kámo, jsem ve vodě, co dělám ve vodě prostě? A teď jsem kde? Kudy odsaď? Já, a jako kudy se mám dostat s tadyma? Já jsem tam byl, vole, tam už se nedá jít nikam. What the fuck? Kámo, co to je za jám? Tam je černá díra. Jo, tam ty se nedá jít? Jo, ty musíš vzít ten jetpack, kámo. Ty musíš vzít ten jetpack a trefit se do koše. Tak to je skvělý. Tohle. To je skvělý. Pánové. Já jsem v pohodě, protože prostě jsem tady z toho mohl vidět jako arcivé voda těžké mapy. To všechno, co jsem potřeboval vědět, díky moc, mějte se krásně, dejte like a zase někdy, čau! Já chci odvetu.